Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 882. videa z webu kdetosakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice. Tak. No. Chvilku jsem přemýšlel, jestli mi to něco nepřipomíná. Chvilku připomínalo, ale ten okamžik trval jen krátce a už se nic. Dobrý je, že jsme na hlavní, nebude, nebude. Jsem si myslel, že tam nahoru nebude nějaká směrovka. Hejnice. Orlicko. No tak Orlicko už se dá považovat za nějakou nápovědu. Ale hledat tam obec Hejnice, to se mi upřímně řečeno zatím moc nechce. Tak schválně zkusíme. Tady asi nápověda nebude. Mimochodem zajímavá, zajímavá sestava, kterou jsme potkali. ČSAD Ústí nad Orlicí. No. No. Já bych to risknul. Že bych se podíval k Ústí. Hejnice se to jmenovalo, že jo? Ne Hnátnice, ale Hejnice potřebuju. To je špatný tohleto. Nemá asi úplně smysl hledat. Hejnice! Vida. No a my jsme byli tady teď u té zastávky. Nebo ještě možná jsme pořád u Kučerova kopce. Že jo. Jo, to bude asi. No. Víte co, já se vrátím zpátky. Já se vrátím zpátky do Hejnice, nebo do Hejnic, těžko říct. Já to dám asi sem, to byla silnice druhý třídy, to mi ani nepřipadalo. Tak, Hejnice, okres Ústí nad Orlicí, 212 obyvatel. Tak, nemáme možnost výběru, takže musíme se vydat tudy. Tudy. A cedule, výborně. Moravské Budějovice Dešov, 411. Tak zdravím uživatele domeček. Jsem málem řekl Dukit 122, ale on se přemenoval. Takže ten určitě možná už tuší, že on tady to okolí Moravských Budějovic zná. 411. To je tady. A do Moravských Budějovic i do Dešova je to zhruba stejně daleko. Co třeba Nové Syrovice? Pokud budeme mít před sebou zámek, jakože tohle by mohl být zámek, tak si myslím, že to máme. No, pěkný, dokonce se rekonstruuje. Nové Syrovice, okres Třebíč. Možná něco většího. Tak neříkám, že to nutně bude okresní město. Tyjo, nebyl jsem tady už někdy. Pěkné náměstí, to určitě. Není.
hvězda pivovar restaurant. Třeba tohle by mohla být radnice. Nikde nic. Mně to... Já mám pocit, že už jsem tady byl někdy. Zatím teda nevím, ale kam to zařadit. Mají tady Interspar, Dobřanské pivo. Náměstí, kostel. Jako úplně zatím nic nepomohlo. Ale mají tady i paneláky, takže to je něco většího. Odbočka na Šlovice. Ty jsou uplzněné. Ale zatím jsme nikde neviděli název města. Asi fotbalové hřiště, předpokládám. Město... Oni to nebudou Dobřany. Že tam byl nějaký ten dobřanský pivovar. Mají tady železnici. Jsou to Dobřany. Rokycany 36 po 180, Klatovy Přeštice. Takže zdravím Lukáše s Májou, ti už určitě vědí. A 180 do Přeštic 11 km. Do Rokycan 36. To znamená, že já bych byl spíš někde tady. Dobřany, tady jsou. Jsme byli tady na náměstí. Tak se to možná vrátíme. Jsme začínali se na té Lidické ulici. Tak. To by asi mohlo odpovídat. Dobřany, okres Plzeň, jih. Nachází se zde také psychiatrická léčebna. Jsi říkal, že mi Dobřany přijdou jako název něčím povědomí a možná to byla právě ta psychiatrická léčebna. Nádraží Českých dráh, Archeopark, bojiště Chlum, 1866. Jako, kdybych se vyznal v historii, jakože se nevyznám, tak by mi to třeba i pomohlo. A Vírava, pozor. Chlumec nad Cidlinou. Možná budeme někde na východě Čech. Ale zatím neznáme ani název obce. Všestary. Mrkneme k Chlumci nad Cidlinou. Že se to jmenuje Všestary, že jo? Tady zatím nic není. Samozřejmě ta reklama na nějakou událost v Chlumci není určitě nic, co by mi, nebo co by se muselo vyskytovat v těsné blízkosti. To nemá cenu. Jedem dál.
Nevím, kde jsou vše stary. Ale moment, tady je nějaká velká silnice. Není tohle náhodou spojka z Hradce Králové na Jaroměř? Není. Tak to by mě zajímalo, co to teda je. A silnice první třídy číslo 35, my jsme na 35. Přestary, tady jsou. Tady jsou, no. To znamená, že my bychom měli být tady, jestli se nepletu. Jo. Přestary, okres Hradec Králové. Všestarská cibule, v životě jsem o ní neslyšel mimochodem, má chráněné označení původu EU. A vidíte, já jsem o ní nevěděl. 45. To je dobrá nápověda. Náhradní doprava Krnov. Z té oblasti máme taky jednoho diváka. Ale já si nikdy nedokážu zapamatovat jeho křestní jméno. Štěpán? Šafa? No, jestli ne, tak se omlouvám. Nové Heřminovy, možná 20. Vrbno pod Pradědem. No ale z tohohle něco určujte. Jsme říkali, že jsme na 45, že jo? Obec se jmenuje Valšov. Vrátím na začátek. To je opravdu 45. Valšov. Tady končím. No, jenom dobrou. Ne, vede tady dolů. Valšov, tady je. No. Jako podle čeho tohle zaměřit? Podle toho vlaku? To by asi šlo. Tady už opouštíme Valšov. Ale budeme křižovat trať, což je dobrý. My jsme... Tady. Asi jo, protože tady je ta druhá odbočka. Jo, takže my jsme tady. Dobrý. Valšov, okres Bruntál. Tak, máme hotovo za necelou čtvrt hodinu. To docela uteklo. Děkuju vám moc za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád, když mu dáte palec nahoru. Jestli chcete, můžete se přihlásit k odběru, abyste měli jistotu, že vás systém opravdu upozorní na každé video, tak ještě můžete zakliknout zvoneček. To je ode mě pro dnešek všechno, mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.